Jsou Vánoce. Zdravíčko přátelé. Vyšel novej patch 12,9. S ním vyšel samozřejmě vibe. Můžeme poděkovat Nikitovi za krásný Vánoce, Grinch jeden. Každopádně mám radost, protože vyšel i extension na Woods a my se podíváme do Woods, do nový mapy, nebo respektive do rozšířené mapy a budeme dělat parkour. Jo. Parkour! No, takže půjdeme dělat parkour. Přeju krásný svátky, hlavně to nepropařte celý, zkuste se věnovat i rodině, aby to vypadalo spíše takhle. Zlato, vánoční večeře na stole. Už běžím. Než takhle? Miláčku, uděláš ty chlebíčky? Za chvilinku, jenom dohraju. One eternity later. Krásný svátky, prožijte to s rodinou, s přáteli, s blízkými, s těma, co máte rádi. A my se jdeme pustit do parkour. Tak jo, tak jdeme na to. Nejdřív si projedeme úplný začátky, tady si vyberu nickname. Vyberu si Eskibera, budu Jusek. Tenhle vibe budu Jusek. To je vlastně začátek hry. Můžeme si vybrat ksicht, což je zajímavý. Můžu vypadat jak potkan. Nebo tady, já nevím, jako zamročený týpek. Nebo Taylor. No ale ten zamračený týpek není špatný, ale ty ušiska jsou vtipný. Oni mají vlastně skoro všichni stejný, kromě toho prvního. No tak budu zamračený týpek. Tak jo, načítáme. Paráda. Jdeme na věc. Já jsem zvědavý, jak o moc je větší ta mapa. Tak, teď jsme se tady vlastně spavnuli u skály. Hustě. Tady je něco navíc, koukám. Tady ten kemp tady nebyl. Tohle z toho. Jde to otevřít? Nejde. OK. Tohle nejde otevřít, ale je to dobrá schovka. OK. Parkour. Že bych se měl naučit bunny hop a mít nějakou staminu, aspoň nějaký složky inventáře není. Ale tudyma se nedá prolézt. Tady je tohle sto, na to se dá možná vyskočit. Ale stamina. Okay, tady se dá na to vyskočit a koukat tudyma. Tady se to dá podlézt, koukám. Dovnitř. Nejdřív to obejdeme celý. Když se to dá podlézt, možná i nějakým způsobem přeskočit. Tady je hlavní vstup. Taky nás zajímá FPSka. Tak. Jsme samozřejmě v offlineu, takže to nás zajímá dost. Ale v onlineu to pak může být úplně jiné. Tak, tady máme vstup další. Tady máme díru, kde je loot, že jo? Okay. Ale docela velký je to. Záležitost taky exitu z B14, Bridge Extraction. Pustě, Bridge Extraction. OK. Tak jdeme dovnitř. Jdeme se kouknout, co je tady ve věži. Ve věži je takovýhle weapon box, který je zatím prázdný, ale oni jsou, looty jsou snížený pro offline mapu, takže je tady nějaký medbox, nějaký zásoby, tohle vypadá na jídelnu, tohle
Ration, aha. Já to celý mám pro přeházený. By zajímalo, jestli mi to i přeházelo. Ne, dobrý. Takže když si tam dáme češtinu. Berna na proviant, jasně. OK. To vypadá zajímavě, tady je hasič. Na hasiče se možná dá i vyskákat, že? Co si pamatuju. OK. Máme další bednu. Tohle je bedna zdravotnických. Zdravotnická bedna, dá se tohle otevřít. Sanitka je zavřená. Se kouknou na předního řidiče, jestli náhodou tam není nějaký spawn na klíče. Tady možná něco bude, nějaký spawn, ale uvidíme. Tohle je zamčený. OK. Nic moc není. Tady se to dá krásně přeskákat. To nějak krásně ne, ale... možná s trochou snahy. Dobrý. To se nedá. Tady máme nějaký... OK, tohle vypadá zajímavě. Tady by mohl být, tomhle kastiku by mohl být ledex. Vidíme. Tady je toto, weapon crate. Tady se nedá otevřít. Tady jsou nějaký... Tady vypadá na med stationu. Tady máme další potenciální ledex. Ale jako pochybuji o tom, že to... Máme tady duffel bag, což je vlastně sportovní taška. A zdravotnický batoh. Další looty. Zdravotnická. Další loot. A proviant, což jsou vlastně jídlo, cigára a tady ty věci. Máme tady i kadiboudu. OK. Tady nahoru se dá asi nějakým způsobem vyskákat. Otázka jak. Parkour, parkour. Yes. OK. Parkour, parkour. Tak. Tady máme další weapon box. Tady, to je docela dobrý místo. Pšu. Docela dobrý. Dobrý místo. Tak. Tady máme další weapon box. Další box na zbraně. A tady máme bedna na technické zařízení. Takže technický, jo. OK. Skáme tady ty věci. Tady nic moc není. Tamhle nahoru se dá vyskákat. Asi dá. A mě zajímají ještě ty věže. Tady jde chodit po hořešku. A je tady ještě druhá věž. Jo. Tak. Jdeme dál. Ještě dovnitř, jdeme to ještě trošku prozkoumat. Okay. Tady se dá normálně vylézt. Koukám, tady jsou schody. Já jsem dělal parkour, parkour, ale říkám, se dá normálně vylézt. Tady je jedna věž. Tady ještě někde druhá věž. A tamhle je druhá věž. Ale na tý jsme byli, na týhle jsme nebyli. Tak, pojďme se, co je tady na tý. Tak. Tady jsou dva weapon boxy. Wow. OK. Tak, tamhle nic. A já předpokládám, že to bude... že bude další vstup kousek dál, tak se tam přesuneme.
se nám to rozšiřuje. Tady jsme ještě nebyli. OK. Tady to je nový. Tohle je nový prostředí. Tady jsme fakt ještě nebyli. OK, takovýhle cestičky si děláte prdel. Parkour, parkour. Hovno. Máme tady i hidden stežku. Ona onak moc hidden není, ale je to. Tak jo. Parkour, parkour. Wow. Tady je rozhled jako svině. Co to je tamhle? Co to tam je, kurník? Ty kráso. To si děláš prdel. Pak jako rozšíření, totální změna jako mapy, totálně. Parkour, parkour. Let's go. OK. Co je tady? Pustě. Tady nějaký posed s sedou nářadí. Já posed. Tady je nějaké weapon crate, koukám. Já se tady... Parkour, parkour! Let's go. Tady se nedá. Tady se asi dá. Tak. Vždycky obejdeme. Oh no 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 no! Oh no no! Ty krás. No tak to si děláš srandu. Jako je rozhled tady. Ty skály tady. Já nevím, jestli tam na druhou stranu vůbec má smysl skákat, když nemám staminu ani endurance, nic. Parkour, parkour. Jo. Tam něco je. Pána boha. Ty vole, já už jsem ztracený teďka. Já jsem normálně momentálně ztracený. Já vůbec nevím, kde jsem teďka. A nemám sebou CMS-ko na zlomeněný kluc. Nic, jdu ze skály pryč. Ještě to tady trošku možná parkourujem. Shit. Parkour skály. Momentálně totálně ztracený. Já nevím, jestli to mám sestřihávat, možná. Co je toto? Co je toto? Aha, ono to není otevíratelný, já jsem myslel, že jo. Takový bunkr nebo důl? Ty vole. Ty krása. OK, weapon crate. Proč jen dál? A vůbec totálně nevím, kde jsem teďka. Totálně nevím, kde jsem. Shit. Tak jestli někdo měl zmatek ve vůdc, tak tohle bude pro něj docela pěkné. Doufám, že se nám na internetu objeví někde mapa. Nová. Zajímalo by mě, jestli upravili i tu mapu původní. Tady se to dá obejít, úplně ty skály se dají obejít. Ole. Počkej, kam jsem se to dostal? Já jsem zase na spodu. Já jsem se dostal zase zpátky na sniper skálu. Hustě. A to jsem vůbec jako netušil, že se takto jako dá obejít. Totálně mimo. Kamarádi, jsem totálně zmatený. Pardon. Totálně zmatený z toho. Ale nevadí, do skály znova nejdu, já se dokouknu potom ještě kousek dál, protože já jsem z té skály viděl potom další záležitosti. Běhneme tudy mám. Nejdu na skále, protože na těch skalách jsem se prostě úplně ztratil.
mega hustá mapa. Jo, tam je nějaký nový kemp. To tam nebylo. Oh, tamhle tak něco. Oh shit. Je to fakt totálně předělaný. Totálně nový. Ok, tady nějaká budka. A tank dokonce, hustě. Ok. Máme budku, v budce skoro nic není, kromě sportovní tašky. A máme tady ještě nějaký baráčky, koukneme se na tank. Wow. Nějaký lehký, no i když jako to dělo je docela brutální. Weapon crate, ok. Tady nějaký, tohle vypadá na nějakou elektrárnu. Tohle vypadá na nějakou elektrárnu. Ne, ne. Tak tady se bude spawnovat elektronika. Řekl bych. Nevím, jestli se spawnuje, ale myslím si, že se bude spawnovat. Ok, dá se tady něco promáčknout, nějaký exit. Exit tlačítko, tohle stojí nářadí. Jasný, tady se nedá nic promáčknout. Chápu dobře, že tamhle to byl exit. Ty kráso, já nevím, jestli budu mít těch 40 minut na prozkoumání téhle mapy. Jako. Jestli mi to vůbec vystačí, těch 40 minut, ty kráso. Tohle je jako masakr, já to asi potom budu muset prostříhat. Já nevím, možná taky ani vůbec ne, jo. Co je tohle za exit? Je to vůbec nějaký exit? A tady je hidden stežka, ok. Našel jsem další hidden stežku. A weapon crate. Ty krása. Tak to je masak. Tak pokračujeme dál, no. Kolik minut ještě? No, prostě. Parkour, parkour. Ale nemám energii na parkour. Moc velká mapa na parkour, ty krásný. Já si měl jít hrát spíš na dvorek někam, tyhle, ne na takovouhle obří mapu, ty krásný. OK. Podel mapy. OK, do prdele. Tak sem nelezet, nelezet. OK. Shit. No, no. No, no way. OK, odpojíme a jdeme znova, jo? Tak jo. Další pokus, snad nenajdu další minový pole, ty vole. Tak jo, já jsem se spavnil. Tady jsme ještě nebyli. Parkour, parkour! Možná si obejdeme celý okraj mapy. Nebudeme lézt kam nemáme. Ale tady se dá lézt tudy má. Ne, nedá, ale... Možná jsem si toho nevšiml, možná to tady už bylo připravené. Půjdeme po okraji. Zjistíme co dál. Neufůněnej. OK, tak tady je rozbořená zeď, takže odsaď takhle
se dá projít sem. A tady jsme minule skončili v písku. Že? No jasně. OK, tohle dává smysl. Tady jsme byli minule, tady jsme minule skončili. Takže krásně budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Nebo respektive nebudeme hledat za ten plot. Tam není cesta. Tam tudy cesta nevede. Jako lootu přidali hodně na Woods, takže už se možná bude vyplácet chodit Woods. Ale je to dost roztroušený, takže pořád jako... Tamhle je ten půtek. Já se kouknu tady do tohohle baráku, co tady je. To je nějaká anténa. Věci. A tady něco bude naspawnovanýho. OK, tady je další díra. Zajímavý. Tady je jako bugina. Co je tohle za loot? Vedna na technické zařízení. Okay. Technická. Tady je weapon crate, tady se možná bude spawnout. Kanistr s benzínem, další weapon crate. Takže to je zajímavý. Tohle je na proviant, pedna. Se dá takhle dřepnout. Tady jsou dírky, tady se dá možná i trošku sneaky peeky, trošku. Malinko. Malinko sneaky peeky, parkour, parkour. Aha, tady se dá taky sneaky peeky, jako. Parkour, parkour, teda. Dírky ve střeše. Okay. Parkour, parkour. Ve střeše. OK. No, tady odsaď to bude docela dobrý. Tak, a já se možná vrátím zpátky. Ty díře, pokračujeme tam, kde jsme skončili. Takže jsem šlachnul na minu. Tady je nějaká cesta. Právěme nahoru, tady je více. A tutka. A tady jsou skutky. OK, nějaký proviant. Asi nic moc zácnýho. Je ten tam. My běžíme k díře. Tohle je díra v plotě. Tak. Dámy a pánové. Hlavně pánové. Nelezte za tenhle ten plot. Není tady žádný značení. Ale boucháte. Velmi. A já úplně nevím, jestli to bouchá i tady. Asi to úplně riskovat nebudu, protože tamhle ten půtek je... Musím se kouknout k tomu půtku. Tady ten půtek je zavřený, ale tady je to označený, že tam jsou miny. Ale z tamtý strany vůbec. Tak, tady máme nějakou řeku. Tohle je hezký. Říkám, že to je velmi, velmi velký, že to rozšířili fakt brutálně. Jdeme po okraji, a pak se koukneme nějak středem. Brutál. Tamhle je ten most, to nejspíš bude exit. Tohle je okraj nějaký. OK, máme exit, který se jmenuje okraj. Nevím. Uvidíme. Ale tady je nějaký most a to vypadá taky na exit. Koukám, že u mostu jsou nějaký baráky. No, jdeme nejdřív k mostu a pak po barácích. Jsou nějaký plážový osezení. Jo, to nám připomíná hodně shortliny. Možná tady bude, hele, tady je weapon crate. A na shortlinech tam bývá taky ta stežka. Těžka. Tak, tady je most. A koukám, že tady je neviditelná zeď, takže se přes to takový pod ten most nedostaneš. Tady je auta. Na to potřebuje 3000 rublů, na to, aby si odjel přes most. Jižní VX, aha.
Jižní VX. OK, jdeme se kouknout na baráky. Dámy a pánové, tady je toho strašně moc na objevování. Úplně brutální, mindblowing. A nedivím se, že udělali vibe, protože... tohle. Bude brutalita. A bohužel tady se... tady se to nejde projít. Tak, autobus je zavřený. Ale taky zavřený, zatím. Asi oni to budou potom rozšiřovat a otvírat. Ale tady máme baráky. Oh shit. Aha, ok. Vyrazit to nejde, je to zavřený. Co tady? Máme nějaký nářadičko. Barák. Copy-paste ze shotlineu. Tady se spawnuje, koukám. Nějaký žrádlo pití. Nějaká sportovní taška. Tady je spawn na vodky. Prostě granáty. Aha. Ok, já se odsaď vylez jinudy než tudy má. Tady jsou okna zavřený všude. Tady se nedá vylézt. Tady se nedá vylézt. Jediný exit. Bena na granáty hnedka předtím. Zajímavý. Tady je díra, tady by se mohl spawnovat ledex. Tady se to možná dá přeskočit, ale možná potřebujete víc. Víc strength. Více síly. A trošku umů. A tím se teďka nebudeme zdržovat. Parkour, parkouru vydrží. Toho je fakt strašně moc, uděláme možná druhou verzi parkour parkour. Oh shit. Tak tady, to je jako copypasta všechno, ale nevadí. Okay. Nahoře nějaký itemy, něco na lutění. Tohle se dá lutit? Ne, nedá. To tam nedá. Tady se nedá nic lutit. Padneme odsaď. Tady za rohem. Vyma jsme přišli. OK. Tak. Tady nějaká zahrádka, tady by mohlo být nářadí, tady je weapon box. Tady. Tady je záhá. Tady se dá vyskočit. Čnout. Jestli někdo jde. A předpokládám, tohle se nedá přeskočit. Tohle se dá přeskočit a tady se to dá přeskočit. Okay. Perfekto. Wow. Já nevím, jestli chci do středu. Asi ne, půjdeme víc pod stranou. Půjdeme po hranách, po okraji, ať vidíme rozsah té mapy. Půjdeme zpátky k mostu a půjdeme po okraji zase dál. Shit. Tohle budu stříhat hodně dlouho. Jižní exit. A my jdeme od jižního exitu tímhle směrem. A zjistíme velikost mapy. Já myslím, že to je jako... jo, tamhle to možná bude končit. Tam, že to je loď nebo kámen. Vypadá to jako loď trošku z téhle strany. Tak tady si pozorujeme ten nábřeží. Je to tak obří, že si myslím, že si nezvýšej počet hráčů, tak se tady si myslím, ty hráči ani nepotkají. Nebo by mohli zvýšit počet skavů, aby se aspoň častějc a hlasitějc střihovali. Tak.
Tady máme asi okraj mapy. Ale koukám, že tady se potom dál máme přejít, tak já nevím. Doufám, že to není zase další past od Nikita týmu. To nevypadá to. Jsou nějaký skály. Jako ta mapa je obří. FPSka nedropuju na to, že tady je tolik jako roští a všeho. Ok, tady je další vesnička. Weapon crate. Ale je zaplněná nějakým bordelem. Takže to není lootovatelný. Nějaký rozbitá vesnička určitě. Mě by mohly být nějaký hrn stežky nebo něco takového. Hlava mi jde z toho kolem trošičku. Oh shit. To fakt hodně. Tak a tady je voda už. To je hele, to je kostel nějaký. Potopený kostel. Ale taky něco je na vodě. Já vůbec nevím kam jdu, já už jsem se ztratil normálně. Tady je lodička. Jsou věci. Okay. Jo, tady jsme zpátky u vody. To je dobře. Jdem zase podal vody. Tady jsou nějaké rybářské věci. Něco spolaného. Jdeme tamhle k tomu mostu. To jsme ještě nebyli. Budeme víc po hraně, až vidíme, co je tady vlevo a vpravo. Jsou nějaký auta. Nějaký traktor. Jezírka nebo rybníky. Proč jen dál? Wow. Na tohle budu potřebovat staminu a ty svin. Já se pak kouknu na Wiki, jestli najdu hnedka na Wikipedii, jestli najdu hnedka mapu. Já to zkusím zmapovat. Přidám ji když tak do description. Tak, tady máme pod video. Tady máme nějaký dvě budky. Moc lutu tu není. A to neznamená, že v reálu tam žádný loot nebude. OK. Tady máme mrtvýho týpka. A má MP5. Paráda. Mrtvý týpek a tady je značka, že nemáme chodit za to. Jsou tady ty minový pole. Tohle značkou je minový pole. Mapu, mapu. Dobrá. Další minový pole. Mapu. Další minový pole. Tak, tady teda obcházíme minový pole. Tohle z toho vypadá hodně cool. Hodně minovýho pole. Ok, ale tamhle ještě můžu. Můžu k tomu týpkovi? Ne, nemůžu. Ah, shit. Ok, ok. Déšť, to není úplně ideální počasí. Ale uvidíme, kde se spawneme. Asi spawny budou zase na této straně. Tak.
nekonkrétá, granát. PSK se drží docela dobrý. Další weapon crate. Co tady? Jako tady je lootu jako blázen. Tady nahoře je sportovní taška. Nic. Co tady? Tady možná se něco bude spawnovat nebo budeme muset dělat nějaký úkol. Kontejnery. A na to. Ale jako ze začátku si myslím, že to bude problém, že se lidi budou asi docela motat. Nebudou vědět, kde jsou, nebudou vědět, kam mají jít. Nový exity. Tak, tady už máme minový pole. Tady jsme minule nedávno skončili, takže učím dál. A ta mapa vypadá fakt. Nečekal jsem, že bude tak obří. Za to bude prostě... Jako kdo má rád lesy a snajpení, tak tady se asi vyhraje. Tak, tady máme tohle. To je označený. Tamhle sloupek. Tam podal sloupku. Tady jsou jinový pole. Jdeme tady. Nabedeme staminu. Uděláme parkour. Parkour. OK. Když by byla lepší viditelnost, tak tady možná bude dobrý spawn. Bude dobrý místo na snipení. Tady ne. Zajímalo by mě, kam nás to minový pole ten okraj té mapy zavede. No, jdeme po okraji mapy, nechodím prostředkem. Prostředek by jsem si prošel potom ještě třeba dalším parkouru. Ale pro začátek k tomu objevení té mapy. Prostě půjdu to přísně, tady je další posed. Parkour. Okay. Jsou tady nějakých křovíčkách schovaný hlavní bedny. Tohle je totálně úlet. Ty vole. To je totální úlet. Ta mapa je tak obří. To tady jako nic není, ale prostě úlet. Totální úlet. Tam jsou nějaký velký budovy? OK, vrátíme se sem. Ty velký budovy mě zajímají. Parkour. OK, jdeme tam. Ne, to je skála. Nevadí, ale prozkoumáme to. Bedny tady jsou.
Open crate. Zajímalo by mě, jestli se dá na tu skálu vyskákat. Tam má nějaký taky gem. Jo, a tady jsme u toho rybníčku, to už jsme byli tady blízko toho rybníčku. A já myslím, že týma se dá normálně vyskákat na hodě. Tak, stamina? Parkour, parkour! Tady se to možná dá úplně víc. Jo, hola, dokonce tady si můžeš jako lehnout. Hezky. Pohlička, leáro. Hele, já myslím, že na tuhle mapu, hele, tady je pivo, podložené. Na tuhle mapu bude potřeba další parkour. Protože, no, já bych chtěl ještě dojít jako do konce, ne? Jako do konečka. Ale, tohle je mazec. Tohle je mazec. Tolik přidanýho místa v na jiný mapě. Nevím, no uvidíme, jestli tam, jestli budou přidaný i hráči. Tak je to relativně ok. A pokud ne, tak je to docela průšvih, protože si myslím, že se tady prostě nenajde. Až potom se koukneme do ostrý, tak zjistíme. Určitě napište do komentáře, jak to si o tom myslíte. Jestli vám mapa líbí, jestli vám přijde prázdná, nebo jestli by se třeba přidali nějak. Já bych třeba osobně přidal víc jako budov, jednu velkou budovu třeba. Nebo případně nějaký podzemí, protože tohle si prosím o to žádá, nějaký podzemí jako bunkry. Tak, jsme. Tam je další minový pole. Tam je další minový pole a tam už to zahyba. Oh shit. Opět? Oh shit, použit. Tohle jsem asi nepřežil. Mám heavy bleeding. Každopádně tady bych to asi ukončil. Po kraji mapy se asi úplně nevyplací chodit. A to z jednoho důvodu. To z toho důvodu, že... Okay. Že to ohraničení není úplně přesné. Takže to podhel toho ohraničení, tak to... To může fakt bolet. Já jsem se to vyzkoušel. Tak tam je taky nějaký. Každopádně. Tady to asi... Jo, tady jsme v outskirts. Je tady v outskirts. To je okraj. Měl by možná okrajně. Tady už to trošku poznávám. To celý obešel, no jasně. Ha! Vždycká bouda. Jasně. Hustě. No hele, tak celá ta vrchní část, vlastně jak je sniper skála, tak za ní, tak je to úplně brutálně rozšířený. Zároveň tady koukám, že jsou nějaký nový džuzny na schovávání, že to není taková, takový plácek, jako to byl předtím. Asi nejspíš tady budou i další vychytávky, které zjistíme později. Který si všimneme později. Já asi nejsem schopný tu mapu totálně narvat do jednoho videa. Takže, tady se odpojíme. Doufám, že se vám video líbilo.
určitě dejte like, pokud se vám líbilo. Napište, co si o té mapě myslíte. Jak se vám líbí, co byste přidali, co byste odebrali. A uvidíme se v dalším videu. Čau.